a celý světě mladší podle. Já to tak zaspívat nedovedu, které moce dneska mi předzela. A máte prý majore 27 a celý světě mladší podle. Maďarka, ty mají kohody jako pedofilci. Tak jsem našel mopeda, já jsem byl teď splavu. Oni byli v ruchu. Já tam přijel na mopedu, že jo. Seděli jsme tam venku, že jo, před ruchem a tohle, oni přinesli nějakou odpívku, já to nepiju, že jo, říkám, ven to, já ti na to kašlu, já je v ruchu. Já jedu u městských pohledek a já to naspovám mu praskle žárovka. No a teď já ti jedu na opetu, praskle mi žárovka a skýtl mě si, tak jsem byl podle žádu. Zadu mi to skýtěl ráno policajní, plácačku, mě předěli. A svítili na třeba, tak jsem zastavil a vylezli dva. Ukažte nám jízdský průkaz. Já říkám, já nemám, já jsem to té hejkou koupil a jedu na tom domů. A oni na mě. A když vám to nesvítí, jak to jedete? Říkám, já jdu dobře. Oni říkali, jak to myslíte, no? Co jsme si jedu dobře? Mě svítí na cestu měsíc. A oni utekli oba dva. Do auta. A já tam čekal asi 20 minut. Že něco napíšou. Tak jsem to opět zavřel tomu autu. A oni nechali na hromadě. A teď mi se sebou, on ten blázen jede podle mě sice. Tak jsem se na to vysral, chtěl jsem to si pětí, pak jsem to roztratil, ale jsem to, ale tohle bylo všechno, já ti přijel to vy na kopeček a jedu ti dolů, ale hospody uhelím skladu. A zase červená baterka, říkám, už mě jedno vstavili, tak jsem přidal ten plyn. A jednou rána udělal jsem a tam byly dřevěné závody s rátama. Já ti to přeskočil. Pak jsem na ten zetor, mohli spát na mě a závoda na mě volá. Vy jste vodělé, já zavolám policajní. Jak ti udělal ty dráty, tady vytekla slepa, dobrá? A teď já jak ti ležím a moped na mě, tak jak jsem ležel, tak jsem viděl, že jde z hlavního a zase dvě červený dávarovky. Že tam takovou to leze žlutek, to posunou vágony. Tak jsem tak mopeda, tak jsem taky vzal na ruce mopeda, chtěl jsem domů. A máma mi říkala, co se ti stalo. A já říkám, vlítla by kočka. Do cesty.